Žigulík. Čus ubru. My Vás vítáme u nového. videa. My jsme vám dneska chtěli říct, Znáte toho známého vlogera Gameball.cz? ne? Tak se na něj podívejte. Natáčí dobré videa, jako je například Prasátko slezena, aby se faktu, co mě štve na televizních novinách. Já jsem Jarda Hruška a mazání chleba, to je vážně fuška. Parodie na Batmana, chci být politik. Dámy a pánové, já toto video musím předčasně dokončit. Vypadá to, že můj přítel má o kolečko navíc, takže jedeme k doktorovi. Wasa! Žigulík! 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 Takže nemám dvě kolečka navíc, ani o jedno. Ale chci vás prostě upozornit, abyste věděli, kdo je Gameball.cz. A koukejte se na jeho videa, jsou fakt dobrá, jako doporučuji. A zderec mazec.